Metropole se v lednu zahalila do sněhové pokrývky a zavládly v ní i mrazivé teploty. Zatímco někteří Pražané tuto kombinaci vítají, pro jiné může být riziková. Faktem totiž je, že jen v letošním roce v Praze kvůli nízkým teplotám zemřelo už 6 lidí. Vždy změny teplot, paradoxně nejenom směrem k mínus, ale i v jarních měsících směrem k plus, tak lidský organismus vnímá a lidé bez domova někteří tyto změny nepřežijí, zvláště pokud jsou vyššího věku. A mnohdy se jedná také o lidi bez domova, kteří v mrazech zůstávají kvůli svým psům venku. Nemohou s nimi totiž na ubytovny. Vedení města nyní hledá řešení, jak v mrazivých teplotách poskytnout azyl i jim. A to ve speciálním iglu. My jsme měli prezentaci tohoto projektu. Domluvili jsme se, že požádáme místní poskytovatele sociálních služeb, aby se vyjádřili k možnostem využití tohoto nástroje a zkušebně bychom následně několik těch iglů zakoupili. Myslím, že se pohybuje ta cena kolem 5-6 tisíc za kus a otestovali ještě v průběhu letošní zimy. Vedle toho se ale vedení metropole věnuje také hledání dlouhodobého řešení pro lidi na ulici, jimž hrozí umrznutí. Máme pracovní skupinu, která hledá dobrou praxi u nás i v zahraničí a během letošní zimy ještě chceme přijít s nějakou inovací, kterou můžeme otestovat vlastně a která by měla skutečně vést k řešení příčin toho problému. Podle odhadů hlavního města žije v Praze kolem 1500 lidí bez domova, z toho čtvrtinu tvoří ženy. Natálie Forsterová, Televize Praha.